Kdy já jsem se stal předsedou Senátu, tak skutečně jsem se snažil nějakým způsobem dosáhnout toho, aby si Čínská lidová republika uvědomila, co dělá. Reakcí bylo to, že nejdříve řekli, že se nemám fotit s tajvanskou vlajkou, pak řekli, že můj předseda ředitel kanceláře nemá co mluvit do médií, a pak mi zavolali dopředu, aniž by věděli, co udělám, respektive teda mému řediteli kanceláře, abych si dal pozor a nepsal blahopřejní dopis paní k inauguraci tajvanské prezidentky, aniž by věděli, že já jsem, protože to není můj partner, nehodlal jí psát. To udělala Čínská lidová republika. A teď, co je zásadní pro zemi, která má fungovat? Zásadní pro ní je sebevědomí, hrdost, svébytnost, nezávislost, demokracie, tyhle ty zásadní hodnoty. A v okamžiku, kdy my připustíme, že si je nebudeme chránit, kdy my připustíme, že jsme ochotní být něčím lokajem, kdy my připustíme, že jsme ochotní se před někým zhrbit, tak se stáváme nesvéprávným národem, který na to musí doplatit. Ivan Hlinka kdysi řekl, to bylo sice týká z toho hokeje, ale je to stejný, že porobený národ nevítězí. Porobený národ je porobeným národem a je odsouzený k tomu, že jednou špatně skončí. A co je hlavní prostě nejdůležitější pro prosperitu? Tyhle ty hodnoty, které nejsou hmotné, a to vám bohužel vůbec, ale vůbec nedochází. A jestli tohle my pustíme, jestli v tomto směru nedokážeme se vrátit tomu, co prosazoval Václav Havel, to znamená, že jsme zemí, která si uvědomuje, jak je těžký dosáhnout svobody, jak je těžký být suverénní, jak je těžký nežít aby nám někdo něco přikazoval, tak a nebudeme to schopni dávat dál, tak skončíme. A vám to vůbec to nedochází, je vám to jedno a říkáte, no jo, tady a tady a tady a počítáte nějaký groše, který v důsledku nebudou znamenat nic jiného, než že všichni na tom zásadním způsobem proděláme. A jestli tohle vám nedochází, nejste ochotní se proti tomu postavit, tak to prostě neděláte dobrou politiku. Neděláte dobrou politiku pro dnešek a zejména pro budoucnost.